Skrupárna. Tímto dílem volně navazujeme na předchozí dokument Zaprameny Zlatého potoka. Tuto podhorskou říčku jsme opustili v obci Sedloňov za soutokem Dědiny a Zlatého potoka. Nyní pomyslně poplujeme více jak 13 říčních kilometrů na jihozápad, dostaneme se z nadmořské výšky 615 metrů o zhruba 240 metrů níže, nedaleko k obci Dobré. Již několik staletí tu na levém břehu Zlatého potoka stojí bývalá krupárna a tkalcovna. Na rozdíl od většiny ostatních mlýnů a tkalcoven na této říčce, tento objekt žije svým novodobým životem. Klopot vodního kola a hlud kalcovských strojů tu však neuslyšíme. Avšak je tu živé společenství, které nám představí zdejší patriot, rodák, nynější správce, ředitel pan Pavel Světlík. Tak tady vás vítám dnes na Krupárně, tak se to tady jmenuje již asi od doby Marie Terezie, kdy tady vzniknul, byl postaven kruparský mlýn, ne na mouku, ale na kroupy. A můj dědeček Bohumil Světlík po roce 1920 vykoupil budovu, která byla v té době spáleniště, shořela, mlýny každých pár let vyhořely, ale vybudoval tady ne už mlýn, ale vybudoval tady tkalcovnu. A já jsem se tady potom později v roce 1950 narodil, jmenuji se Pavel Světlík a vlastně tohle byl můj domov. Narodil jsem se přímo v tomhle místě, které má takového génia locí, zvláštní místečko v údolí, sice je to trošku mrazivá kotlina, ale v létě je nám tady dobře, když to na kopcích pálí, tak tady u nás je příjemná atmosféra kolem vody a my jsme zvyklí v rodině u vody se stále pohybovat. Já jsem od dětství se zajímal o přírodu, zvláště o ptáky, o ledňáčky, o skorce a můj dědeček Bohumil Světlík mě učil právě znát tyto ptáky a později jsem se stal i kroužkovatelem a ředitelem malé neziskové křesťanské organizace, ekologické organizace a Roša. A my tady teď z toho mého bývalého domova, už mi to sice nepatří, ale bydlím tady a patří to téhle organizaci a my tady z toho budujeme ekologické centrum. Chodí sem děti, mládež, ale i důchodci na různé programy o přírodě. Organizujeme tady výstavy hub a uvedli jsme nebo provozujeme takové programy, které ukazují na vodu v přírodě. Máme tady vybudovaný takový mokřad se 7 malými rybníčky nebo tůněmi, kde vlastně ukazujeme, jaký bohatý život v přírodě a ve vodě se odehrává. Když jsem byl počínající ornitolog v těch 60. 70. letech minulého století, tak jsem tady běžně každý rok třeba odchytil 15-20 ledňáčků, 20 skorců, koní pasy horské a i v tom pokračujeme, že tady kroužkujeme ptáky a ukazujeme dětem a mladým lidem na tu krásu, říkáme i božího stvoření. Tak to je něco k tomu, než bych vám chtěl dál ještě ukázat některá další zákoutí z tohoto místa z Krupárny. Tady mě ta šumící voda připomněla jeden kratičký příběh, který vyprávěla moje maminka. Po druhé světové válce sem přijížděly mnohé návštěvy, asi v roce 1947 sem přijeli také pracovníci armády spásy, kteří ještě tenkrát mohli v Praze pracovat. A dokonce to byl nějaký pan plukovník Štěpánek, se jmenoval osobním jménem. A on nemohl večer kvůli tomu šumění vody, na které my jsme zvyklí a které milujeme, tak on nemohl usnout.
A tak šel a probudil maminku a ta šla za otcem a říkala, prosím tě, Štěpánek nemůže usnout, učí tam voda. A tak tatínek šel, no říkal, tak vypnu turbínu. Ale paní přišla zase za půl hodiny znovu a říkala, no jo, ale ono to hučí méně, ale něco stále hučí. Tak maminka poslouchala a říkala s úsměvem, víte paní, tohle nejde vypnout, to je splav. My jsme na to zvyklí a my to milujeme. To opravdu nevypneme. Tak tady jsme teď v prostoru vlastně bývalé tkalcovny. V tomto sále, který nám neslouží jako učebna nebo přednáškový sál, kde bývají zpravidla na podzim a na jaře přednášky na různá ekologicko-přírodovědná témata. Tady za mého dětství běželo asi 10 nebo 12 textilních stavů a v té přízi textilní létaly člunky a my děti, když jsme sem přišli, tak jsme si zacpávali uši, protože to byl obrovský rachot. Pracoval tady dědeček, tatínek, maminka a ženy z okolí. Nahoře ještě v prvním patře byla sukárna, tam jsme jako malí kluci chodili soukat a vydělali jsme si někdy za hodinu třeba korunu nebo 2 koruny, za to byl tenkrát dobrý bust. No a tak tady dneska sem přicházejí děti, školy na různé programy o vodě, o přírodě, o hmyzu, o motýlech, o žabách, o ptácích, o tom, jak se chovat, jak nakládat s plasty nebo s odpadky a tak dále. Takže dnes vzpomínám na své rodiče, jestli se mohou dívat z nebe, oba dva už odešli, takže se možná podivují, ale že se jí radují, že Krupárna zachovala nějak svoji náplň, že sem přicházejí a takový smysl, že sem přichází spousta dětí a mladých lidí, ale i důchodců, aby se tady pobavili i poučili. Tak to je taková moje vzpomínka. Ty textilní stavy, ale i nahoře v prvním patře soukačky, ty vyvolávaly vlastně takové dosti značné chvění celé budovy. My jako děti jsme vlastně spali úplně v druhé části té budovy, daleko odsud. Ale ráno, když naši začínali třeba o 5:30 kalcovat nebo soukat, tak jsme to pocítili ve svých postýlkách, že ta budova se chvěje. A tady, když nahoře potom byly umístěny v prvním patře další stavy, tak tady byla přidána tato traverza, aby se to právě to chvění tak trochu zbrzdilo. Ale jinak ty trámy tady, které budoval dědeček, ty jsou vlastně stále dobře nosné a dokonce nám hasiči řekli, když tady se jednalo o různých povoleních, jak ten strop čím ošetřit, tak nám hasiči řekli, že tyhle trámy v případě požáru vydrží mnohem lépe a déle než ta traverza, která se skroutí jako papír a spadne. Tady vás vítám v areálu naší živé zahrady. Je to takový trošku nepříliš uklizený a vyčištěný prostor. My sečeme například trávu mozaikovitě, takže tamhle u krmítka, kde krmíme celoročně ptáky, jsou i kopřivy, sázíme hodně keře a vlastně máme tady 6 nebo 7 vlastně dohromady takových menších i větších tůní s vodními rostlinami, s vodním hmyzem a také do těch břehů přilétají ptáci, pípky, včely. Například v tomhle rybníčku tady, když je teplo, tak tady po kraji je spousta včel, které dosedají na ty listy a pijí vodu. Tak to je, nebo odnášejí si i vodu. Tak to je ten areál naší živé zahrady, znovu říkám, ne tak příliš uklizené.
My krmíme zvláště ptáky celoročně podle takové knížky a já jsem ji tady vzal sebou. To je knížka od profesora Bertolda, německého ornitologa, kterou jsme iniciovali, jsme její překlad. My jsme u profesora Bertolda, takového stařečka, byli na takové stáži měsíční s manželkou a tam jsme si osvojili tu metodu, proč a jak správně krmit ptáky. A ta hlavní myšlenka profesora Bertolda je, že ta krajina dnešní je totálně změněná a že ptáci potřebují naší pomoc. A že vlastně potřebují celoroční nabídku. Oni během léta si přicházejí jenom občas, ale na našem krmišti máme pro ně stále dost potravy, zejména slunečnici, vločky a potom měkké krmivo, to je lůj, hovězí lůj. Ten musí být ve stínu, protože ta je trochu, ale tohle krmení je a to pomáhá vlastně té ptačí populaci, aby dobře tady přežívala i se dobře rozmnožovala. Tamhle je dobrý výhled z toho ledňáčského kontejneru na ten celý areál, tam se vyjde nahoru. Tam je takový záběr, jako to bych byl rád, když tam tam třeba byl, ono tam je ho tam tak vidět. Tady se dá vyjít nahoru dost bezpečně, teplo, a tam je pak pěkný výhled dolů. Tady jsme vlastně na takovém vyvýšeném místě a vidíme část toho našeho areálu, takového mokřadního biotopu s několika těmi rybníčky. Tenhle vlevo větší, kde padnul strom, nějaký starý jasan, tak jsme ho tam nechali, vypadá to, jako by ho schodili bobři, ti tady ještě nežijí, ale vidra je tady v zimě třeba, pozorujeme její stopy téměř denním hostem. Ty menší tůně tady uprostřed jsou dvě nebo tři malé tůňky, kde máme i tu lávku, aby děti mohly, když přijdou na ekologický program, tak tam jsou i ty děti na tom a mají síťky a dostávají různé ty vodní breberky a pak je podle atlasu zkoumají. A když jdeme doprava, tak tam je bylinková spirála vedle toho torza zbytku stromu, tak tam obdivujeme vždycky bylinky plné, když to kvete, tak je to plné hmyzu a motýlů krásných, kteří přilétají na ty zvláštní vůně bylinek. A pak tam vpravo je druhá naše pozorovatelna, taková venkovní třída a oplocený les, kde se dá všecko sníst, tak to je takové lákadlo pro děti, tam rostou maliny a různé jedlé plody dobré. A pak přecházíme tady doprava, to jsou zařízení pro ještěrky a hady, zvláště pro užovky, ty tady loví zase v těch rybníčcích. A vzadu tam vidíme možná, dozadu ještě, to je takový hmyzí hotel, kde se vyskytuje řada čelek samotáře. A kdybychom postoupili ještě úplně doprava, tam máme zařízení pro velké brouky a máme tam i některé jedovaté rostliny, třeba tis nebo líkovec, nebo tam roste i omněj šalamounek. Chceme dětem i ukazovat na nebezpečí, která se skrývají i v přírodě, aby znali i tyto jedovaté keře, stromy i květiny. Tak tady máme jedlý les, všecko v tomhle lese se dá sníst, i tyhle plody dřišťálu jsou jedlé. Někdo z toho dělá i marmeládu, ale jinak tady máme i aronie a maliny, žluté maliny a jiné plody, jeřabiny, kdouloň, tam nahoře jsou plody kdoule, tak to je
náš botanik tady Filip se tady snaží